Jak můžeš vydělat 100 000 jako dohazovač z telefonu? A tím nemyslím pracovat v call centru, někoho obvolávat, obepisovat nebo někomu něco nabízet a podobně. Tohle jsou způsoby z 90. Žijeme v roce 2025 a jako dohazovač můžeš vydělat 100 000 jen za pár hodin práce týdně. A to bez jakéhokoliv kontaktu s lidmi a odkudkoliv. Já osobně totiž tuto metodu používám už přes rok a mě samotnému 100 000 vydělává. Jedná se o strategii v zahraničí známou jako high ticket affiliate marketing, která je unikátní v těchto věcech. Za prvé, v Česku ani na Slovensku ji téměř nikdo nevyužívá. Za druhé, jen doporučováním produktů či služeb získáš klidně 50% z každého prodeje, což je oproti klasickému affiliate úplně jiný svět. A za třetí, k získání těchto prodejů ti stačí přidávat jednoduchá 7sekundová videa, která ještě k tomu za tebe z 80% vytvoří umělá inteligence. To je obrovská příležitost, protože u nás tento způsob téměř nikdo aktivně nevyužívá a nesoustředí se na ně. A přesně proto je affiliate marketing u 99% tvůrců či jiných biznisů naprosto nevyužitý marketingový kanál. A tak kdokoliv, kdo v této chvíli začne propagovat, má naprosto šílený potenciál vyrůst extrémně rychle. Stejně jako to povedlo mě necelých 1,5 roku zpátky. A rozhodl jsem se tuto metodu odkryt i pro ostatní a dát jim možnost tuto příležitost využít taky. Toto všechno jsem rozebral v mém 75-minutovém videonávodu, který najdeš úplně zdarma ke zhlédnutí v odkaze v mém bio. Po případě ti můžu odkaz na něj poslat do soukromých zpráv. Stačí do komentáře napsat 3 písmena DAP a já ti ho automaticky odešlu, pokud nejsi na TikToku.